nemůžete tady ležet, jo? Já mám doma. Tady už nebydlíte. Jménem zákona vás vyzývám, pojďte s náma. Nemávejte těma rukama, nebo bude použito donucovacích prostředků. Dejte si to do kapsy. Jo, cigarety dám. Stůjte! Tak poutat. Tu ruku dozadu, říkám, a uklidněte se, jo? Já jsem vám říkala, že tady nechceme odpor žádný, jo? Nevím, proč jste utíkal teď. Tak, uklidněte se, jo? Pouta, bez zranění, nakonec nám chtěli jít. Konec.